Ahoj všem, tady je Honza a společně s Tomem vás vítáme u fotbalového Ambassadors podcastu, kde si povídáme nejen o fotbale. Dnes pro vás máme 9. díl, tentokrát s Honzou Němečkem, který je předsedou našeho týmu Ambassadors FC Praha a zároveň je ve vedení české pobočky samotné organizace Ambassadors. Pánové, ahoj, vítám vás. Ahoj Tome. Ahoj. A vítám. Ahoj. Dámy Honzu, ahoj. Můžeme vlítnout rovnou do toho, co všichni asi nejvíc prožíváme ve smyslu našeho týmu, Ambassadors FC Praha. Začaly tréninky, rozjeli se tréninky, teďka proběhl vlastně třetí trénink po té dlouhé době, jestli se nepletu. Jak vnímáte tuhle dobu? Můžeme klidně začít u tebe, Tome, jakožto trenéra. Jak se těšil na tréninky, jaký to pro tebe je být na hřišti po víc než v 7 měsících, nebo kolik to bylo? Hele, no, je to náročný v první řadě. Jako musím hodně, myslím si, že každý z nás se na tom hřišti přemlouvá, každý ten krok je znát, takže myslím si, že všechny, ty jsi byl na prvním tréninku mimochodem z těch tří. A myslím si, že každý ten trénink se to může nějak zlepšovat, ale tři tréninky jsou zatím málo. My jsme začali trénovat vlastně jednou týdně, což samozřejmě chtěl bych, aby jsme trénovali dvakrát. Na jednu stranu já mám nějaké svoje vytížení, takže je to složitější teď skloubit, ale když se ptal, jak se cítím, no... Musím říct, že se necítím úplně jako komfortně na tom hřišti, štve mě to. Asi to bude tím, že jsem i zanedbal tu přípravu. A protože jak to bylo dlouhý, tak já myslím, že i ty, já nevím, jak, co všechno si dělal nebo nedělal, tak ty jsi ještě mladý, ale na mě už je to trošičku znát. A jako jsem na sebe trošku naštvaný, teď, když to cítím, takže jsem zvědavý na první zápas, jak to bude vypadat, protože zatím se necítím úplně jako komfortně a dobře. No. Ještě mě napadá v rámci toho tvýho trénování, jaký to pro tebe bylo si zas po dlouhý době připravit trénink? No, tak teď je to na jednu stranu takový, že si jdem jenom zahrát. Zahrajem si přelejvaný bago a jdem hrát, že jsem ani nechtěl tam něco extrémně vymýšlet. Za prvý po té dlouhé době všichni jsme si chtěli zahrát, takže já si myslím, že tak nějak to budem držet až jakoby do toho, asi ten červen to takhle necháme. No a pak vlastně se budou dít další věci a pak se to už bude měnit, ty tréninky, že už tam přidáme i jiné věci. No. Teď jde o to trošičku jako se rozeběhnout a nabrat tu kondici a kdybychom to rozbíjeli různýma cvičeníma, tak se nerozeběhneme, takže nechávám to hrát, no, aby jsme se naučili běhat zase za tím míčem. Já určitě rád řeknu svoje postřehy, ale nejdřív se chci zeptat tebe, Honzi, jak ses ty těšil na to, že se v týmu zase rozjedou tréninky, vlastně nějaký tvůj pohled z té tvý pozice v Ambassadors? Těšil jsem se na to strašně moc, a myslím si, že i tak to jako prožívám. Naštěstí nejsem s váma na hřišti, naštěstí pro vás i pro mě teda. Takže když jsem stál v úterý za čárou na tréninku, tak mi to přišlo docela příjemný. Nebyla zima, pěkně se na to koukalo, ale to, že se můžeme jako potkat s těma lidma, se kterými chcem pracovat nebo něco jim předávat, i s těma všema věcma okolo, který s tím jsou, tak já jsem jako nadšený. A možná ještě víc než na chlapech je to nadšení vidět na dětech. No, když trénujeme děti, tak ty taky začaly, že jo, před několika týdnama, mohly ještě dřív. A ty jsou úplně nadšený, ty to jako neskrývají nebo to víc prožívají, takže tam je to vidět, no, krásně. Mně ještě napadlo, jaký to pro tebe bylo v těch měsících, kdy se nevědělo, kdy se začne, nejdřív se řeklo, tak sportovat se může, sportovat se nemůže. Jaký to bylo vlastně v rámci toho rozhodování, kdy jako do týmu říct, tak jdeme trénovat? No, bylo to, já nevím, jestli bych hodnotil, jestli náročný nebo ne, to je asi jedno, ale no, museli jsme to řešit,
A samozřejmě jako ty informace od té vlády, ať už oficiální, ty znění, nebo pak třeba ty tiskovky, tak to bylo často jako zavádějící nebo složitý. Myslím si, že jako nejhorší byl nějaký konec dubna, myslím, kdy vlastně přišla zpráva v pátek, že se jako rozvolňuje a že se teda bude rozvolňovalo se, ale že se bude moct sportovat v nějakým omezeným módu, což už by se nás týkalo. V pátek jsem začal objednávat hřiště, zařizovat vedoucí trenéři, všechno. A myslím si, že to byla sobota, kdy ten nějak nový, jak se měnili ty ministři a nový ministr řekl nazdar, a ještě se to jako odkládá, což bylo nějaký další 3 nebo 4 týdny. No, takže jo, tak muselo se na to pořád myslet. U nás je to specifický tím, že nemáme svoje hřiště, svoje zázemí, takže jako je to hodně, máme nějakých asi 8 nebo 9 hřišť pro všechny ty týmy, který máme pro nájmu, takže to hodně o komunikaci jako s těma jednotlivýma hřištěma nebo organizacema, což taky některý fungují dobře, některý nejsou jako moc flexibilní nebo mají svoje problémy. To samý trenéři, některý po půl roce, když zjistili, že mají pomáhat trénovat děti, tak si vlastně vzpomněli, že tam jako chodili některý dny, ale pro některý to třeba bylo jako těžký si zorganizovat, že si třeba změnili práci nebo mají jakoby jiný tam věci. Takže tohle jsou ty okolnosti. Jsem rád, že to je za náma a uvidíme, jestli to bylo naposled. Já bych se spíš Honzi chtěl zeptat, jestli ti to vlastně chybělo. Ty tréninky nebo jak jsi to vnímal? To, že potom přicházejí ty věci s tím spojený a začneš to jakoby řešit a vidět to na těch dětech, ale jak se cítil, když to bylo takovou dobu? Chyběl ti ten fotbal a to trénování? Jo, mě to jako jednoznačně chybělo. A jako hrozně mi chyběl kontakt s lidmi, což asi každému to jako není nic převratného. Já jsem docela jako extrovert, že jsem rád s lidma a prostě najednou byla jako situace, že sice bylo co dělat, ale byly to jakoby věci v zázemí nebo se předělávalo, co šlo, ale jako nebyly tréninky, nebylo nic. A takže pro mě to bylo jako náročný nebo nepříjemný. Takže jako těšil jsem se, na dětech doma jsem to viděl, že pro mě je to jako ještě horší. No, to jsem jako měl, jak mám doma děti už trochu větší, tak na nich jsem viděl, že jako na ně to dolejhá taky. Takže se mi bylo jasný, že i na ty děti, co máme v těch týmech, že to bude to samý. U mě jako chybělo mi to, ale uvědomil jsem si, když se to mělo spustit, jak jsem jako spohodlnil. No, jak jsem jako vlastně, jako já nevím, já to dělám dlouho a možná třeba za 10 let jsem nebyl jako tolik večerů doma. Jo, jako takhle po sobě třeba. Jo, že jako týdny, vložil x týdnů po sobě, kdy jsem prostě byl 7 večerů jako po sobě doma. Někdy i třeba přes den. Takže to jako najednou teď úplný opak, kdy všechno jede, všude je jako potřeba něco, takže chybělo mi to a vnímal jsem, jak jsem jakoby spohodlněl jako v tom plánování nebo v tom jako fungování svým. Takže tak. Napadlo mě se zeptat vás dvou, jakožto trenéra předsedy, co teď tým čeká? Co nás čeká v nejbližších dnech? Vím, že teda budou pokračovat tréninky, ale jestli byste mohli zmínit, jak se to nějak vyvíjí dál s týmem? Tak tým, tak Honza, jako i když to asi ví, protože to spolu řešíme, nebo minimálně jakoby je v těch konverzacích a tak, ale za tým tak první přátelák, uvidíme, jestli se nám podaří ještě nějaký přáteláky, aby jsme si zahráli, dohodnout. A no a jinak vlastně dojedem červen, no a v srpnu nás čeká soustředění a potom vlastně navazuje ta soutěž. No. A soustředění bude v mé rodné, jak se to vezme, rodné Hroudě v Křečkově, kde mají fantastické hřiště a fantastickou hospodu a super zázemí, pro nás to stačí a ještě si tady právě zahrajem s místním mužstvem přátelák na závěr, takovou generálku z toho uděláme na tu soutěž vlastně. Takže na to se moc těším, protože minulý rok to bylo skvělý.
to soustředění tam bylo taky. Vypadá to, že nás bude dost. Vypadá to, že nás tady bude celkem dost. Takže na to se moc těším a to nás jakoby v té krátké budoucnosti čeká. Já bych možná doplnil, že bychom asi měli začít s tím, že vyloučíme ty hráče, co upřednostňují jako nepodstatné věci, jako třeba učení se a podobně z týmu, aby jsme tam zůstali jenom ty pravověrný. To by bylo asi jako dobrý, ne? Je super, že máme nějaký nový posily, který vypadá jako, že přijdou, to je zase můj úhel pohledu, že máme 3 až 4 kluky, se kterými už jako řešíme příchod, v některých případech je to přestup, některý nejsou nikde zrovna registrovaný, takže to je můj úhel pohledu, že jsem rád, protože zase vím, že některý kluci z různých okolností končí občas, takže to já budu zase klidnější, když nás bude víc. Jo. Křeškov byl super místo, je to tak na vesnici pro nás Pražáky, že tam první trénink byl vedle hřiště chcíple ježek a půlka týmu z toho byla tak frustrovaná, že nikdy neviděli zvíře, že vůbec nemohli trénovat. Takže jako má to i svoje okolnosti, i když je to tam jako pěkný. Jo, jo, jako můžu potvrdit, já z malého města jsem zíral na to, jak oni zírají na Ježka. Jak Pražáci zírají na Ježka. No a hlavně do budoucna se tady plánuje jako ubytovací zařízení a všechno možné, možná se za prvý hala menší a pak možná, když se to podaří, tak i umělka, což znamená, že tady bude všechno, co my potřebujeme za fantastický peníz. Takže tak. Takže se z toho stane taková domácí půda na posledovost. No, tak kdyby to nebylo tak daleko od Prahy, tak je dost možný, že tady hraje, že to je naše hřiště, no. Máte ještě něco v mysli ohledně týmu? Já bych ještě doplnil vlastně to, co říkal Honza, no, že já jsem to měl i v těch poznámkách, že jsem rád, že přišli noví kluci, že to chce, neříkám jako úplně okysličit, ale doplnit spíš ten kádr a kde nás často pálila pata. A vypadá to jako hodně dobře. Vypadá to, že se to podaří minimálně o nějaký 3 kluky, jestli se nepletu, Honzo, jako doplnit celkem slušným způsobem, takže se ten kádr rozšíří. Za což jsem moc rád, že to bude zase nahoru kvalitnějc a i počtově to bude jako super. No. Ještě k tomu tréninku, co jsem teďka byl, udělal jsem takovou krátkou reportáž s Pájou Dostálíkem, s Míšou Firlou a s Ádou Vejvodou. V reportáži taky uslyšíme šum a zvuky přihrávek a možná nějakých pokřiků v rámci emocí. Právě Honza Němeček nám podržel mikrofon a udělal nám takovou kulisu, kterou i teďka můžete poslouchat. Tak máme za sebou třetí trénink po dlouhý době a k mikrofonu jsem si pozval Míšu Ferlu. Míšo, jak se těšil po té pauze na tréninky? Tak já jsem se těšil určitě hodně, že jo, protože ono nejenom ten fotbal nám chyběl přes tu koronu, ale taky jako ten kolektiv, který tady máme, si myslím docela nenahraditelný a hlavně ty tréninky jsou na takový úrovni, že tohle to člověk prostě nenahradí, takže já jsem se těšil, můžu říct za sebe úplně hrozně moc teda. To jsem se chtěl zeptat, jaký to je vidět kluky po tak dlouhé době. No je to skvělý, já jsem vlastně po prvním tréninku, nebo jako na první trénink, když jsem tady přišel, tak jsem se nemohl přestat smát, protože vidět je po takové době zase na fotbale, to bylo úplně skvělý, jako fakt jsem se těšil hrozně moc a bylo to skvělý. A poslední otázka, jak vyhlížíš konec školního roku, respektive nástup do té další sezony? Tak po té dlouhé pauze si myslím, že
že nikdo z nás, nebo mluvím za sebe, když řeknu, že jsem se asi úplně tak neudržoval, takže do té nové sezóny myslím si, že ta příprava bude hlavně jako podstatná, tady ty tréninky, zase trošičku nabrat tu kondici, abychom byli jako ready na tu další sezonu. Určitě nechceme být na spodu tabulky, ale minimálně se dívat na ten vrch a nebo do prostřed tabulky, to taky není špatný, ale prostě zamakat na sobě, no. To bych prostě chtěl od sebe, no, hlavně. Tak díky, Mišo, ať se ti daří. Jo, díky, Duchy. Díky. Taky. Pojď to budeš mít. Dobře. Klidně si to připravit. Hezky. No poslám, že ho tam nebude. Mal. Hraj! Mám tu i Páju Dostálíka, kterého se chci zeptat na pár věcí. Pájo, máme teďka třetí trénink za sebou. Co jsme dělali, jak jsi to užil, co tě baví, co tě dneska bavilo? Tak máš pravdu, teď je to třetí trénink. Ty tréninky většinou začínají tak, že se rozkopem, procvičíme se a pak si dáme takové bago. Říkáme tomu přelívaný bago, takže hodně se tam brání a člověk se musí přepínat v tom, že když ztratí balón, tak pak jde hnedka do té obrany, takže se snažíme trénovat tyhle ty návyky. Neřekl bych, že to je úplně trénink jako v klasické sezóně, když máme zápasy, ale snažíme se to brát spíš teďkon tou zábavnější formou a myslím si, že si tady každý chce zahrát hlavně ten fotbal, takže dvě třetiny tréninku hrajeme zápas a na to se každý těší a myslím si, že si to užíváme. Ty jsi, Pájo, známý takovým nadšením pro Ambassadors. Co vyhlížíš ty teďka se školním rokem? Co vyhlížíš s koncem školního roku a s nástupem do další sezony? Tak já myslím vyhlížet, podle mě každý by si přál vyhlížet konec sezóny, abychom ji konečně dohráli, protože teď každou chvíli byly ty soutěže přerušeny a bohužel jsme nezjistili, jestli postoupíme nebo sestoupíme, což si myslím, že naší ambicí bude se zaměřit na to, abychom, protože v předchozích sezónách mi přišlo, že jsme často prohrávali nebo ztráceli body s těma hratelnýma soupeřama a naopak jsme se namotivovali na ty kvalitnější soupeře. Takže podle mě teďkon to bude využít každý ten zápas k tomu, abychom tam uhrali body a abychom tam šli naplno a nepřizpůsobovali se jenom tomu soupeři, ale snažili se prostě uhrát ty nejlepší body. Tak podle mě tady to budeme vyhlížet, takže průběhu srpna myslím, že už začíná soutěž, tak doufám, že se to do té doby nepřeruší a odehrajeme aspoň půlku soutěže. Super, Pá, tak tobě také, ať se daří. Díky moc. Neslyším počítání. Já už jsem počítal, máme 1000. Dobře, hraj ještě, vždycky, barevná. Dobře, hraj ještě. Dej mi. Dobře, dobrá práce. Dobře. K mikrofonu jsem si taky pozval Ádu Vejvodu, jednoho z nejmladších. Ádo, ty budeš teďka součástí podcastu, koukáš se na podcast, respektive posloucháš podcast? Jo, asi to, kolik je dílů, 5 nebo 6 bylo, tak asi 3 nebo 4 jsem slyšel, tak ty poslední 2 jsem teda si nepustil, mám černý puntík za to. Kdo se ti líbil nejvíc? Mně se jako líbily všechny, jako fakt nemůžu říct, že by nějaký byl úplně topovej, ale děláte to fakt dobře, líbí se mi to. Přiřeš si čajíček, bylo to fakt dobrý. Díky, Ádo. Máme za sebou třetí trénink po dlouhý době. Co jsi prožíval v té době, kdy se nemohlo trénovat? Tak já jsem se snažil nějak udržet, samozřejmě není to úplně ideál. Snažil jsem se aspoň trošku chodit běhat, jezdil jsem na kole, ale prostě ten pohyb, jako je při fotbale na tom hřišti, nejde natrénovat, no, takže po tom prvním tréninku jsem si říkal, že to je fakt se mnou marný, že musím máknout, ale teďka už se cítím docela dobře, no. Jaký to je hrát na tréninku zápas proti svým kámošům, svým spoluhráčům, jak si to užíváš? Docela si to užívám, těšil jsem se strašně na to, po té dlouhé pauze, a člověk ví, co si na ty spoluhráče může dovolit,
Takže je to jako zábava a je to dobrý, jo. Tak díky, Ado, a tobě taky, ať se daří. Taky, čau. Honzo, pust tu znělku. Tě jsem na Ado, super. Dobře. Raj, pojď, tady, na. Jedna. Dva. Zára. Tři. Čtyři. Pojď ještě. Pojď rád znovu. Nevadí, pojď. Tak co jste na kluky říkali? No, tak já bych řekl, že Pavlíka automaticky jmenujeme tiskovým mluvčím klubu od dneška, protože ten umí všechno popsat tak nádherně, že by to nikdo jiný nesvedl, podle mě, takovýmhle způsobem. No, Pája, to je normálně, často mu říkám, že je trenér, že to ví líp než já. Často na tom hřišti mi přijde. Nebo ne, že by mi to přišlo, ale myslí si to minimálně. A to je to takový tiskový mluvčí. Líbilo se mi, jak říkal o tom, Firlič, jak, že se chce dívat na ty horní příčky té tabulky, tak to je super, že má takový ambice, ještě aby dal pár gólů, protože tomu moc nejde. A možná se tam budeme dívat. Zajímavý, no, zajímali by mě ještě další hráči a bylo by super, kdybys to dělal klidně pravidelnějc a když tam budeš, teda na tom tréninku, tak abys to udělal, protože to bylo tak to bylo dobrý. Jo, já jsem se to taky užil, no. Vlastně v pár minutách se kluku zeptáš a každý ti řekne trošku něco jiného a víš, jak to vnímají a tak. Je to fajn. Tak kluky jsme si zhodnotili a co ty ruchy, co ty přihrávky, jak to na vás působilo? Slyšet jenom přihrávky. Vlastně už jenom z toho zvuku byl cítit fotbal. Bylo cítit, že tam jsou lidi. Bylo jich tam víc na fotbalovém hřišti, venku, spolu a to je prostě, je to skvělý, aspoň lidi se můžou nadechnout jako a cítit, že možná se život vrací zpátky do normálu. Možná, Honzi, bych se zeptal na to, jaký to bylo držet ten mikrofon a chodit kolem. Jak moc to bylo náročné? Úplně bez problémů. Přemýšlel jsem, co tam bude slyšet, co tam nebude slyšet, co kdo říká. Spíš jsem měl problém, abych něco jako zachytil. Nebo jsem si říkal, jestli to bude jako dobře slyšet, ale nic asi extra. No, obešel jsem třikrát hřiště, nebo ta část, kde se hrála. Říkal jsem si, že to musí být zajímavý, mít takový povolání, jakoby dělat takovýhle jako dílčí věci k nějakému jako celku, když člověk třeba pak neví, co z toho bude, ale nic hlubokýho, nic extra asi. No. Já jsem si právě říkal, protože jsem tě zaregistroval, jak tam furt chodíš tam a zpátky po tom přelejvaném bugu, tak jsem si říkal, tyjo, zvu na ně málo, nebo zvu na ně moc. Prostě, takže kolikrát jsem zařval Pájo, protože byl u mě v týmu Pájo. takže to pro mě bylo takový zajímavý. No. Můžeme se posunout dál. Čeká nás taková kapitola nebo pokec nad tím, co čeká organizaci jako takovou, českou pobočku Ambassadors. Co připravuje v létě, co připravuje dál a tak možná Honzo, jestli bys mohl v kostce říct, co teď čeká Ambassadors Football Czech Republic? Především je to asi to, co je nejblíž, to je tábor v létě pro děti, který bude v červenci na Rakovnicku, tak jako už řadu let. Dětí je přihlášených určitě 30, spíš víc, možná ke 40. Takže přípravy běžej, kem vede Ondra Mazaný, ředitel, Ambassadors tady v Čechách, takže na to se určitě těšíme. Zároveň spolu s tím kempem poběží Basecamp, což je školení pro mladý vedoucí nebo pro kluky, kteří třeba
jsou mladí hráči, zároveň jsou třeba věřící lidi a mají zájem trošku proniknout víc do toho, jak může sport být spojený s vírou. Tak na to pořádáme takové školení, kde se dozvědí něco víc o křesťanství, o sobě, ale zároveň se i naučí trénovat třeba pro malé děti, aby pak nám mohli pomáhat v těch jednotlivých týmech a dál růst. Takže to jsou tyhle ty dvě akce v létě. Ještě měla proběhnout akce Erasmus+, na kterou jsme dostali hezký grant z Evropské unie, aby mohli přijet mladí vedoucí ze zahraničí. Zároveň kvůli současné době a těm covidovým opatřením, i když se ta doba zlepšuje, tak se to vlastně muselo zastavit asi před 2-3 týdnama a ta akce v červnu nebo na přelomu června, července nebude a je odložená na příští rok. Ještě tam je rok termín, kdy ten grant nám platí, nemusíme ho vracet. Můžeme to zkusit uskutečnit, což i věříme, že ta akce jako bude skvělá. I pro nás, i pro ty z těch ostatních zemí. Což jsou teda hlavně paradoxně Anglie a Irsko, kdy jako už v té Evropské unii úplně nejsou, ale v době, kdy se to řešilo, tak byly a jsou tam ty naše pobočky a ty vedoucí, se kterými to můžeme dělat. Takže tyhle ty tři velké akce jsou nejbližší takhle ve výhledu. Hele, a jenom ten Erasmus, který vypad, co je jakoby to gro toho Erasmu, jakože sem přijedou ty lidi, jakože my je budeme učit, nebo oni nás budou učit, jakoby, nebo na jakým principu to je, když je to v Ambassadors? Takhle, tu akci ještě nikdo nikdy nedělal v Ambassadors a vede to Ondra, jo, takže já řeknu odpověď, kterou tak jako chápu to tak, nebo i ten projekt Evropské unie je na to, aby se dobrovolníci z různých zemí potkali mezi sebou a strávili společný čas a mohli se vzájemně inspirovat a poznat. Jo, to je jakoby ten cíl. Samozřejmě u nás, a je to pak i spojený samozřejmě s tím, že můžou mít společný program, společný školení a tak dál, ale vlastně ten primární cíl, nebo proč jsou na to i ty granty z Evropy, jsou, aby se potkali ty dobrovolníci mezi sebou. A ještě se zeptám, je to nějak věkově omezený, nebo je to úplně jedno, jako, kdo se zapojí do toho programu? Já si myslím si, že je tam věkový omezení na studenty, na mladý lidi, neřeknu ti do kolika, to nevím. Zároveň tam jsou nějaký minimální počty, který potřebuješ jakoby mít těch lidí v těch podmínkách z těch jednotlivých zemí, z kolika zemí, kolik lidí. A samozřejmě můžeš jako přidávat lidi, že jo, do toho programu, který se ti zúčastnějí, i tady z Čech. Pokud jsou třeba z ciziny, no, tak už nemůžeš zahrnout třeba jich letenky nebo ubytování, když jsou přes ten věkový limit jakoby do toho grantu. Ale takhle to nějak bude. No a my jsme místo vlastně toho Erasmu, tak se dělá, nazvu to soustředěním nebo nějakou akcí, nevím jak. Teambuildingem. Teambuildingem. Napříč Ambassadors, že spolu jedem, teď ani nevím kam, upřímně. Do Krkonoš. Do Krkonoš, někam, což se organizoval Ondra, takže se na to moc těším, no, že se potkám s klukama a že to bude takový free time a že se jako poznáme, tak se na to moc těším. No. A Honzo, jinak ty budeš součástí těch dvou zmíněných akcí, ať už jsi říkal něco o kempu nebo o tom basecampu, jakým způsobem jsi zapojený v tomhle? Já jsem zapojený tak, že budu hlavní vedoucí toho basecampu pro ty mladý vedoucí. Oni ty akce jsou paralelně ve stejný čas a dokonce na stejném místě, takže my tam vlastně budeme jako společně, což je dobrý i pro ty mladý vedoucí, ona to nebude tak velká skupina, takže budou moct i být součástí třeba té velké skupiny těch dalších 50 lidí, kteří třeba jsou na tom kempu, nebo třeba se jít podívat na nějaký trénink přímo k těm dětem, takže už jednou to takhle proběhlo, když jsme tuhle tu akci dělali, ty jsem teda ještě nedělal já, to jsem ještě vedl kemp, ale teď se ty role obrátily, kdy já nevedu kemp, ale basecamp a naopak Ondřej, který udělal ten první basecamp, tak teď zase je hlavní vedoucí kempu, takže takhle se to vyvíjí.
A těším se na to. Těším se na to, že ty mladí kluci budou moct něco načerpat a být tam. Jinak kolik jich tam je teď, jako teda těch lidí, kteří se chtějí vzdělávat? Hele, nemám úplně přehled teď, popravdě řečeno přesný. CCA, jestli řekneš třeba 5 nebo 10 nebo... My jestli máme asi 3 nebo 4 v tuhle tu chvíli jako přihlášený. Spousta těch mladých kluků se rozhoduje jako teď, no. Jako, že to odkládají a tak dále. A co je minimum? Jako i pro ty 3 to budeme dělat? Nebo to pro ně dělat nebudeme a jako je tam nějaký limit, pro kolik se to ne vyplatí, ale já nevím, jak to jako nazvat. Mm-hmm. Myslím si, že tam budou různý počty a že pokud by jich bylo hodně málo, tak budeme třeba trošku měnit ten formát. Že se třeba víc zapojí jako pomocníci na tom kempu, že budou spíš v té praxi a nějakou tu teorii budou mít třeba jenom jeden den třeba s nějakým vedoucím, jeden den s jiným vedoucím, aby zase ty vedoucí tam nebyly třeba blokovaný týden jakoby promín těch lidí. Jo? Takže v tomhle jako jsme flexibilní, ale ještě čekáme, co se stane. Mm. Proč se ptám? Protože jsem tam zapojený taky jako do toho vzdělávání. Ne, že bych nebo jako trenér, který by je měl taky nějak jakoby vyhučovat, když to tak vezmu. No. Tak proto se ptám jako i z tohohle důvodu. My se blížíme k závěru. Napadá mě akorát to, co byste možná v rámci svých pozic v Ambassadors popřáli klukům, který hrajou v Ačku, klukům, který hrajou po různých věkových kategoriích, co byste jim tak jako vzkázali, nebo jak byste je pozbudili do téhle doby ve smyslu toho, po dlouhé době trénujeme a teď jako v podcastu je můžete něco říct, tak takový jako pozbuzení na závěr. Máš něco, Honzo? To snažím se vymyslet něco strašně chytrýho, takže to bude možná trošku problém. To vždycky drhne. No tak já mám. Já bych určitě chtěl říct, aby nestratili jako zápal, aby nestratili tu vášeň, protože si myslím, že ta mohla trošku ochabnout. Cítil jsem to i u sebe, ale prostě Ambassadors a služba nejenom tady u nás v Ambassadors, ale služba Bohu a fotbal vyžadujou tu vášeň a to zapálení. A je to strašně důležitý, aby z nás byla cítit ta radost a to, že tam jsme rádi a že tam chceme být. A i když je to někdy těžký, akor teď jako naběhnout zase do toho rytmu, protože jsme si v úzovkách na něco zvykli, i já, a teď mě to malinko zkomplikovalo ten, ať je to divný, protože jsem v tom byl hodně zaangažovaný, tak ten můj běžný život, který za ten, já nevím, rok se nějak nastavil, tak teď to zase přenastavit, svou rodinu, svou hlavu a veškerý to úsilí prostě nasměřovávat zase jinam trošku. Takže to pro mě přijde jako hodně důležitý, aby ty kluci měli tu vášeň, aby měli tu radost a chtěli znova na sobě pracovat, protože si myslím, že to nastartování nebude zas tak jednoduchý a aby jsme to měli všichni, no, Ambassadors. Jo, já řeknu možná podobnou věc asi z jiného konce, to, co vlastně mě napadlo jako první, aby jsme si toho vážili, co jako máme. Jo. Mě to vždycky znělo jako strašně, když mi to třeba řekli rodiče nebo někdo jiný, že to třeba dřív nebylo a teď máme jakoby nějaký možnosti a podobně. Nikdy jsem to moc nechápal. Ale myslím si, že teď jsme to zažili všichni společně, i včetně těch dětí, že všechno, co jakoby máme, nebo na co jsme zvyklí, že to jako není automatický a že možná někdy stačí jako malá změna nebo relativně malá věc našeho pohledu a můžeme jako o to přijít. Takže já vlastně i teď prožívám jako vděčnost za to, že jako máme Ambassadors, že máme ten klub v Praze, za to, že pokračují ty trenéři, za to, že máme ty hřiště, za to, že to můžeme dělat. Protože jako vidím kolem sebe, že jsou možná i ve fotbale, ale spíš jinde to vidím. Jo, jakoby aktivity nebo věci, které prostě skončily,
zase třeba vznikají jiný, ale jsem rád, že my jako můžeme pokračovat, takže bych řekl, ať si vážíme toho, že můžeme a že můžeme být jako součást. Tak jo, Honze, děkuju ti, že jsi udělal čas. Přejeme ti s Tomem za takhle z pozice podcastu to, aby se ti dařilo v tom, co děláš, a budeme se těšit zase na osobní setkání. Měj se dobře. Díky, kluci, byl jsem rád, bavilo mě to, dal bych klidně ještě hodinu, takže zase nikdy. Vymyslíme další témata, ale my se teďka s Tomem loučíme, i vy se mějte krásně a můžete se těšit na další díl, který bude 10. a my sami se těšíme na to, koho si tam přizvem a co vymyslíme za téma, že jo, Tome? A tak určitě. A přesně tak. Mějte se krásně, ahoj. Taky. Mějte se. Čau, čau. Čau.